být. Dnes vysíláme ze Zlínského studia Českého rozhlasu Brno, kde jsou hosty velmi milí lidé z Hluku, paní Marie a Josef Lekešovi, kteří jsou spoluautory knihy Jak se dříve žilo a co se jedlo v Hluku, a opomíjená jídla a zvyky a vzpomínky Marie Lekešové. Volala jedna pravidelná stálá paní posluchačka, která vás velmi zdraví oba a říkala mi, že vařila a že je tak nadšená z toho vašeho povídání a tak jí nechce, aby jí něco uteklo, že i přestala vařit, tak doufám, že se jí nic nepřipálilo, že potom všechno stihne. Připálilo se vám někdy něco vůbec? To už někdy se také stane, víte, dobrá kuchařka spálí, víte. Jo. Ale určitě máte také nějaké ty figly. Já mám figle. Ano, já to jak si umím poradit. odstranit a prostě vím, jak na to. Ano, tak třeba to... když se připálí omáčka smetanová. No, okamžitě přelejete do jiného kastrolu a vařit dál. A tyto rady máte také v té knize? Nemám tam ty rady, já bych ještě ráda, víte, paní nabídka redaktor. na další, nápad na další, No, že? já mám moc věcí a moc receptů, kteří ještě žádný nezná. Já bych ještě ráda, jenom kdyby můj muž to se mnou vydržel. A bylo to těžké, pane Lekeši, spolupracovat s vaší ženou při této knize? Někdy si vymýšlela moc, ale já prostě jí nemůžu někdy odporovat. Tak a teď jakože proč jí nemůžete? Máte ji neustále tak rád a co jí na očích vidíte, to jí všechno uděláte. Ano. Tak to je krásné, to se dobře poslouchá. Ne, že bych byl hladný, já jsem cokoliv a mám rád, když jste se ptala už na to, jaká jídla, ano. Kromě těch trubiček, ano. Tak to je pochutinka, ale jinak třeba ty šlíšky, anebo pěry s makem. Polévky máš rád. No, polévky, všechny to bez polevky a bez polevky nemůžu. A masová jídla nebo nějaké takové a ty moderní pokrmy, jakože hodně naprosto ne. Vůbec ne, jo? Ne. To ne. My vůbec jíme tak zdravě, já si myslím, ale podle vás starých receptů. Víte, tam je dost zeleniny, když se tam podíváte. Tam to bylo na období. Když byla zima, byly tučné jídla, když bylo léto, tak jsou tam lehká zeleninová jídla, lehké polévky. Prostě jsou tam i ty omáčky. My omáčky nejmě mladé ženské, řeknu. Proč by nejedli? Oni dřív se víc ty lidi nadělali. Já mám hrozně ráda omáčky. A tam je moc omáček, ale jsou tam takové jednoduché, třeba povidlová nebo taková zásmažková. K vařenému masi je to strašně dobré pro dětičky. Můžete uvařit jenom kuřecí polévečku, tam to masičko nasekat a tu omáčičku, to je prostě tak snadné, jenom zalijete zásmažku vývarem, už je to. A pro děti je to velmi zdravé. Já jsem vařila i ve škole dětem. No prostě všecko se využilo. Když nesli zlépky, tak se dělalo z vajec. Ne? Když prostě se zabíjala, jedla se zabíjačka, když byly hody, byla mladá kačena. No, bylo to tak. Ale když byly Vánoce, nikdy nebývávalo tolik zákusků. Vždycky bývaly buchty. Já mám tam moc o těch buchtách psané, ale ty buchty nejsou nějaké tučné. A oni se snídali, ty buchty. Oni se jedli přes den. Co by ty děcka jedli? Ne? Co by jsme doma jedli? Rohlíky se nekupovali. Takže my jsme vždycky měli ty buchty. Ani jsou krásné, když jsou makové nebo ořechové. Koláče se nosívali na Nový rok, nebo prostě kluci. A vždycky buchta. Nikdy to nebyl dort. Nikdy to nebylo tučné. Vždycky to bylo jenom takové prostě jednoduché, ale dobré, já si myslím. Nebo tady mám, jak tam... Ano, já jsem tady otevřela na vaření trnek, což je také teda, ale... To jsem říkal... To je věda. No to je věda, já jsem to zabíhala u nás. A vy máte ještě pořád ten toto je nové, to jsem zabíhala v Hluku loni, jsou nové postavené domky a tam se míchají ty povidla, ty trnky se tam vaří, já jsem to zabíhala tam. No prostě jedinečné, to se nedá přirovnat k tým kupovaným povidlám. Možná se to říká, myslím, že je to špatně, ale to je prostě bez cukru, sladoučké. Když dáte do buchet nebo na nějaký táč, tak kolik tam toho těsta jsou tam ty povidla. Tam je i povidlová omáčka, která se jako prostě normálně vařívala. A vy tady píšete také o tom třeba, jak se dralo peří, že? A každé to roční období mělo nějakou tradici a nějakou specialitu. Vykopávání brambor třeba, sbírání zelí. Tam se upekly brambory na poli a doma udělali mamka hlévance, dali do toho tvaroh a povidla, to bylo jedinečné.
zdravé. A napili se děcka mléka a šli k večeři. Ano. To bylo po večeři, šli spát. Nebo tady ty teď se mi to tady otočilo tak stránka na fotce dušená mrkve. To bylo jedno z nejméně oblíbených, řekla bych, až nenáviděných jídel ve školní kuchyni. Ale tady tohle to vypadá velmi nadýchaně. Já se přiznám, že za celé své období, kdy jsem procházela nějakými školními jídelnami, tak jsem až už, co by učitelka v mateřské škole, tak jsem v jedné mateřské škole v Otrokovicích měla paní kuchařku, která u ní poprvé jsem jedla dušenou mrkev, která vypadala obdobně a zřejmě stejně tak chutnala. To musím říct, to byla paní Blažena Blažková, která teda skvěle, to jsem ještě nikdy a od té doby jsem takovou dušenou mrkev nejedla. No tam to máte popsané, ale je to výborné, to mají jíst děti, mrkvička, teď je čerstvá. A dokonce jsem četla, že mrkev je zdravější, když je vařená jak syrová. Ano. Syrová se nemá je, syrová je velice těžká a tady to je dušené na máselku, kdy to je tak výborné. Tam není, a potom to jenom trošičku zatřepete moukou, tam je minimum toho tuku, ale musí se to umět dochutit, víte, citronem, pěkně trošku cukrem. No výborné, můžu se do toho dát třeba... A cukr dáváte hnědý, třtinový nebo jaký? Normálně úplně všechno používám tak, jak se to používalo dříve. Můžete tam přidat hrášek, můžete tam přidat kukuřicu do toho, když nechcou ty mladé. A to se jenom s bramborem podává? Maso se k tomu vařené nedává? Může, ale já jsem to dělala bez masa. Tak, jak jste zvykla. A tak, jak jsem zvykla. Nebo můj muž má rád tady ty mrkváčky. No to je prostě zase z mrkve udělané šátečky plněné týma povidlama vařenýma v tom kotle. A z mrkve udělané těsto. Ano, tam je to krásně však popsané. To tam. A to mají tak děti strašně rádi, ty mrkváčky, protože jsou tam ty povidla. Děcka mají od jak živa rádi povidla. To bylo aj doma. Kapusta s vařeným masem a chlebem, to je další list, na který jsem otočila, to už jsem teda také dlouho neviděla. No a to jsme taky dávali doma. Ano, já si to pamatuju. Ano. No. A už jsem jak začala kapusta, tož už se vařila jenom ta kapusta. A já to do dneška vařím. Mně se zdá, že to má ještě víc vitamínů jak špenát. A to je velmi zdravé. No tak bychom mohli pokračovat ještě hodně dlouho, zase pustíme písničku. Jo, dobře.